to odstartovaný nejlepší start, 0-7, černá tabulka, Michal Někura, Olympus tým, na dvojku nám tam jde Matěj Chalupný, který to tam teďka pěkně zavřel Zikimu, Ziky to tam musel rozjíždět z nuly, takže se nám propadl až na čtyřku, na dvojku nám tam šel Petr Soubusta, mezi tím Michal Někura vypracoval si mírnej náskok před Matějem Chalupným, takže Měky na jedničce, na dvojce nám blíždí Matěj Chalupný, na trojce Petr Soubusta, na čtvrtém místě Martin Zikmu.